Milí koňáci, já vás vítám u dalšího koního dílu. No jo, je to tady Horse 5, jezdecký žampion. Jinak tohle je pořád Games Over a mé jméno je Charlie Nejakovsky. Haha! Takže asi si říkáte, že jsem maličko zazděl tuhle tu sérii. Není to pravda, nezazděl jsem ji vůbec, nezapomněl jsem na to. A jdeme telefonovat, takže to teďka bude totálně hustý. Ten mobil z roku skoč na mě z boku. Haló? Haló, pane Housmane! Volám vám kvůli tomu, jestli můžu zůstat mezi závody tady u Liam. Vypadá to, že v rezervaci mají naléhavé problémy s klisnami a ráda bych jim pomohla. Mně to nevadí, Lily, ale určitě se musíš účastnit poháru Legend. Koná se každých 5 let a kvalifikace je náročná. Nebojte se, pane Housmane, vydám ze sebe to nejlepší. Máš veliké štěstí, Lily. Liam a jeho matka udělali z divoké hory hotový ráj. Pro mustangy. Určitě se od nich hodně naučíš. Vlastně... Ano? Právě mě něco napadlo. Co kdybys řekla tomu, kdybych k tobě na nějaký čas přijel... Přijel? Jo. Na návštěvu? Jo, jasně. Dobrý, mám to, dobrý. Myslel jsem si, že tam je technická chyba. Ne, ne. Kdyby k tobě na nějaký čas přijela na návštěvu Karla... Fan Guinnessova dokonce. Na Van Guinnessovi máme spadeno od té doby, co jsme je přistihli podvádět při závodě. Mezitím dostali zákaz závodit, proto chci, abys dohledala na Karlu. Ale, ona své koně bije, je arrogantní a je strašně nepříjemná. Vím, že jste se v minulosti neshodli a že její výcvikové metody jsou brutální. Ale divoká hora mi přijde jako skvělé místo pro to, aby se naučila úctě ke koním. Já vám nevím, pane Housmane. Nemyslím, že to je zrovna nejlepší nápad. Ach, promiň, Lily, ale už musím běžet. Měj se. A co ta Karla? Pane Housmane, no halo! To je kripl. My jsem pošla nějakou svini, která mlátí koně. Jak tohle někdo může udělat? What the hell? Další den! Na farmě. Zase další den, to je čudu. Ahoj, Sáro! Ahoj, Lily. Byla ses ráno podívat na Oscara? Ne, proč? Liam se o něj nepostaral. Liam? Ne, ten šel s Grantem učit. Jak přistupovat k mustangům. Dost ho překvapilo, jak snadno se dostat k Oscarovi. A chce se to taky naučit. To je ale skvělé. Grant mi hodně pomohl porozumět koním. Ale jsem si jistá, že Liam jeho rady taky brzo zúžitkuje. Ať je to, jak chce, o hříbě se postará někdo. Jo, o hříbě se musí postarat někdo. What the fuck, já už nemůžu číst. O to hříbě se pořád někdo musí starat, jasné. Myslíš, že bys to zvládla? Tak ho aspoň budeš mít šanci lépe poznat. Jistě, hned na to jdu. What the fuck? Pokud chcete vycvičit nějaké koně, jděte do výběhu. Já vím, je pod koně. Přistupte ke koně, o které chcete pečovat a stiskněte Enter. Yes. Vůbec nevím... Že tady je Ačum a zase lagy. Tak jo, tak jdeme na to. Jinak ze začátku hry jsem se dozvěděl fakt užitečnou informaci, že tuto hru byste neměli používat jakoby metodu ke zvládání vlastních koní, které máte třeba doma ve stajích. Já nevím, já takový koně nemám, ale... Budíš. Přítel. To je přítel. Za ním se musím jít. To je hříbátko. Sledovat. Já tě budu sledovat, kamaráde. Ej, pacem. Chcete vyčistit své hříbě? Ano. Já mu ukážu, takže tady toho čistič Charlie. Ej, a už to běhá ta animace na načítání koní. Už tam běží. A ocásek si honí. Hřebelcování mytí. Tak já nevím, dáme asi hřebelcování.
Vyhřebecujte své hříbě, abyste z jeho srsti odstranili zaschlou špínu a prach. Kartáž byste měli pravidelně čistit, aby hřebelcování hříběte bylo efektivnější. A jde, no jasné, no. Budu jedný ze strany a stranou jak jinýho. No ty seš ale zasranej. Umělý kartáč, měkký kartáč, tvrdý kartáč, edvábný a tyhle ty mám zamčený. Hledka tvrdej, tak pojďme ho pomocí myši, no. OK. Pokud se objeví tato ikona, znamená to, že váš kartáč je moc špinavý. Kartáč vyčistíte tak, že budete pohybovat myší a stisknutím levého tlačítka myši. Podívejte se na ukazatel vlevo nahoře. Vidím. Jedná se o ukazatel čistoty vašeho koně. Když je plný, znamená to, že váš kůň je dokonale čistý. Pohyb se provádí s tím are. Jo, jasné. Už vím. Ty vole, já ti vyčistím, to budeš koukat. No ty seš ale zasraný, ty seš ale zasraný. No tak, no tam to máš rád, ne, já ti to vidím úplně na očích, ne. Jo, to je bardo. Tak jo, tak ještě předej. No to je bardo, z tebe. To je celkem se učím rychle. Ty vojence třpitíš normálně teďka. A nevím, jak jsem ti pojmenoval, jestli Sata nebo... Já už nevím, už je to celkem dlouho. Jo, on se jmenuje Oscar. Je krásně lesklá. Iky, to byla brnkačka. Tohle máme za sebou, takže jdeme na mytí. Jo, tak to zvládnu, to je úplně to samé. Takže teď se projedeme rychlou instruktáž. Satanová rukavice. Nebyl tam saténová. Teď tě momejmu, to se budeš koukat. Hohoho. A mě tady, no to je. Tam bys to potřeboval jako sůl. Tady na Pindourovi, tak ze spodu, no, to je ono. Hey, oh, let's go, na druhou stranu. You'll be lovely and clean. No, budeš clean jak svině. Tyhle tam nahoru na tu prdel se nemůžu nějak dostat. To je nesmí se. Tak a teďka kterou hadici a tebe vezmu, kterou ji... Takže dám vám na výběr. Buď toho můžeme seřezat. Umělou hadicí, lehkou hadicí, pružnou hadicí, jemnou hadicí, silnou hadicí. Takže... Co říkáte? Silnou hadicí, tyhle, vy jste teda krutý, já tak když to chcete. To budou škotky střihky. I. Na voko. Oh, I'm sorry. Ty ty dostaneš. No jo, to je ono, viď. Takhle to máš rád. Celou hadicí dostávat. Tak a teďka z boku. A je to, hej, dyk morehu, byla pampy. Tak jo. Oskar, děkuju, gratulace. Koumím umýt ještě hříbe. Pak tady byl taky dotaz, jestli nenatočím něco u toho potoka, jak se to jmenuje, hřebčinu schnělýho potoka nebo nějak tak. A to nevím, to musím se na to kupnout, už to točil Peťan, takže jestli to chcete vidět, tak Peťan na to najdete, možná asi jo. Byla moc daleko na to, abych se k ní dostal a byla naprosto dezorientovaná. Ale kdo? To se děje! Grant viděl v sekvojovém lese ztracenou klisnu. Musím jí pomoct najít. Rodinu. Myslíš, že jsi připravená jet na divoké klisně, Lily? Jet? Neměj strach, vysvětlím ti to. Až budeš u té klisny, zavolej mi vysílačkou. Dobře, určitě to zvládnu. Tedy doufám. Ale můžu ti zavolat, kdykoliv budu potřebovat, ne? Neboj, budu tu, abych tě naváděl. Ke špatnostem. Takový dělink starý, ty má už tady balí takhle malý holky a nahříba. Takže jdem si pro koně. Jdeme pro koně! To bude fakt paráda! Už se na to nevýslovně těším! Tak jo.
Teda um klistíčku si asi vemu. Můžu jít pěšky. A jo, a tak půjdu pěšky. Písknou. Kde? Kde? Kde je ten kůň? Dobrá doba, ty vole. Má odjela bez tebe, čověče. Já tady musím mačkat, jo. Ty vole, to je jízda, to je jízda, Tokyo Drift. A.K.A. 4 podkovy v ohni. Ty vole, vidím nic. Ježišmarja, trojka, to je furt šťastný číslo, vole. Tak, tak hej. To proč nemám bitch nebo tu celou hadici, tyhle, tím by to šlo rychleji. Já si myslím, že běhá jak na mydlenej blesk. Do sekvajového lesa. Co zastavuješ, jeď ty vole? Máme naspěch, normálně. Tyhle, já nevím, kde mi hlava stojí a ještě tady budeme takhle zdržovat, ne? Ach, bože, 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 to je koňský svět, tohleto. Jako vás to fakt baví, tohleto, jako já se u toho teda bavím, jo, ale když si to musím dělat legraci, jinak bych to asi sám nehrál. Jo, nehrál. Hele, ježišmarja, tyba, to jsem neviděl, sorry. A on ten kůň nemůže ani skákat, no. Zlatý Starshine. Jeď. Čum, a pojď, dáme to, no tak ne. Hop. Řekni hop. Kde je největší kráva na světě, řekne hop. Hop. No víš, co říkáš. Ale už to skoro budem. Hop. A my už to víme, že seš, no. Hop. Dej, přitáň. Nebo si tě najdu, vím, kde bydlíš. Hop. No, to je jediný, co umí říkat, co? Za celou hru řekne třikrát hop, ty vole, má vystaráno. Ty vole, tady nejsou nic vedlejší, jako třeba hvězdičky nebo něco tam. Ty vole, jsem dobré, ještě jsem to kládou dostal pod tlamě. Oh, so that's where you were, Allborn Grant. Hej, Grande. Grant? Grante? Jsem před klisnou? Jak se k ní mám přistoupit? Jak k ní mám přistoupit? Přistup k ní stejně, jako když jsi to dělala s tím hříbětem. A dávej si pozor, bude to obtížnější. Ale já nevím, jak se mi to s tím hříbětem podařilo. Musíš si věřit, Lily. Bedlivě sleduj, jak ta klisna reaguje a podaří se ti to bez větších potíží. Ale tam běží další. Přistupte ke... Mačkám jedničku. Nebo ta líčka. Miluje ovoce z lesa. Přístup. Hej, zkoušej na mě tady nějaký hřichotaj. Aby byl přístup ke koni úspěšný, musíte se ho dotknout, nejej. Pokud je na obrazovce s obrazem pohyb, kopírujte ho. Musíte v určitých časových limitech kopírovat pohyb na obrazovce, fajn. Pokud nebudete během časového limitu pohyb kopírovat, zaplní se ukazatel stresu vašeho koně. Pokud se ukazatel stresu, mrkneme nahoru, tam je, naplní úplně, přístup bude ukončen. Takže jdeme na to. Don't be afraid. You're the strong one out of the two of us. No to je pravda, ty vole. Tu kdyby kopnul do ksichtu, tak jí vyrazí všechny zuby. Pojď sem, hej, mám v kapce cukr. Cukr mám v kapce, pojď mi ho. Ty vole, vyndej tu pušku, co máš schovanou za opaskem vzadu. Teďka na ní zahajlovala lehce. To je na tě, na tady nějaká k němu. Takhle samé zdrhne. Teď to dělám, dělám to! What the hell? To vypadá, jak kdybych si tady drandil Karla, ty a místo toho si tady musím hrát míč. Když to zní stejně, ty jo.
Takže už... Takže už jsem to měl oblíbené. Tam víš, že jo. Zlatý oči, holka, zlatý oči. Dej mu hudlala. Teď to přijde. Je to tam. Přístup byl úspěšný k dispozici získání důvěru. Kande, podařilo se, dostal jsem se k ní. Výborně, Lele, a teď musíš přimět Klisnu, aby tě přijala. Teprve potom na ní budeš moci jet. A jak to udělám? Je to snadné, její důvěru si získáš tak, že jí dáš to, co chce. Myslím, že ta Klisna má ráda ovoce z lesa. Jak to víš? Jak to víš? Aha. Sára dělala soupis všech koní, které přivedla do rezervace. Ví všechno o tom, co jim chutná a tak. Tyto informace si musíš také pročíst, pokud mustangy prozkoumáš. Takže musím najít ovoce z lesa? Přesně tak, a jdeš ho blízko. A díky, už ho vidím tamhle, ne? Tamhle přede mnou, tyva. Písknu ti, já nebudu pískat, tyva. Taky tam doběhne, ne, tyva. By furt někde jezdil na koni, ty patvara. Tyhle, co to je, doufám, že to jsou nějaký jedovatý bubule. Bude, sebrat. Na tomhle roste ovoce z lesa. Nazbíráno! Když jsem nazbíral ovoce z lesa, tak se můžu jí svetovat. Získat důvěru ti říká hned. Jsem připravená, Grante, mám mu dát ty drogy. Hoď mu to do pití. Teď se soustřeď, Lily. Jestli chceš získat důvěru té Klisny, musíš zareagovat na její potřeby. Fuj. No tak okej, mazlit. Ah, you're trying to tell me that you want your favorite fruit. Co bysme jí dali? Ovoce z lesa. Dej mi se hru ruku. Oh, so that was it. What are you going to want next? Tebe. Do you want me to rub your stomach? Na břiše, ty vole! Na kříži, prej. Ty dobře na prdeli. Ježiš, ježišmarja. You'll learn to trust me soon. You know that you have nothing to fear from me. Teď mě opravdu miluje ta Klisna. Můžete jít na této Klisně. Vraťte se k... Tak a teď se můžeš na té Klisně projet zpátky za její rodinou. Dobře, jdu na věc. A kde je její rodina? Na pláních, Lily. A co Altaj? Přivedeš ho domů? Neboj se, to není třeba. Koně znají rezervaci dobře, dostanu se zpátky samé. Tak jo. Výborně. Kde je ta Klisna? Hej! Ztracená Klisna. Já na to bych chci jet, ale... Alt, ty vole, ej! Hej! Co člověk dostane nakonec, tak Klisnu k její rodině. Yeah. Hop. Tak jo, tak teď to bude fakt napínavý, vrátíme jí k rodině. K mafiánský rodině. Tam se budou mít fakt nejlíp, kude. Na klobásy a do guláš. Já tady nemám přizpůsobenou klávesnice na tohleto hraní. To je fakt hrozný. Jedeme po dvojce. Jde dvojka, jeď. Rozhůl to. Pojď, skákej, hop. No, tak to si teda dala. Tudy? Jo, tudy asi. Hej. To na to, že jsi ztracená Klisna, tak ti to celkem nejel, kam, jo. Jsem nečekal něco takhle ostrýho. No, a co teď? Ježiš, já nevím kudy. Tak, třeba tudy. Jú, to bylo napínavý.
Já vím. Tady, tady člověk nemůže, prostě nemá volný pohyb. Nevím. Čuma, teď se rozbiju. Nerozbiju si hubu Kláru. Bokláru. Doufám, že z vás nikdo není Klára. Pokud ano, napište to do komentářů. A já se vám osobně omluvím. že jsem si chtěl rozbít hubu Kláru. Nebo, no, tak potomhle mi Klára rozbije hubu mě, no. Tak co je, no. Dvojka, stoč to, tak. To je ono, ujížděj, a pláně. To je samý načítání pro boha. Teď ta hra má kolik 5 megabajtů, prostě to je furt se tam načítá, ježišmarja, to je hrozný, jeď. Play, zařaď desítku. Kuň má totiž 12 zařizovacích rychlostí. Takhle dlouhou řadící páku. A jsi zpátky tam, kam patříš. Rostomilej konec, co si budeme bojovat. A že to dojelo. Později. Hej! Výborně, Lily. Klisne zase se svou rodinou. A to jenom díky tobě. Právě si jela na své první divoké klisně, Lily. Odteď budeš u mě přistoupit a získávat si důvěru všech mustangů v rezervaci. Ale buď opatrná, někteří koně jsou divočejší než jiní. Nezapomínej, že máš ode mě ty složky. Já co jsem dalče vložky už. Jaj, ve kterých si o nich můžeš dohledat informace, ok? Pokud se naučí ti důvěřovat, budeš některé schopná dovést na ranč. Jo, a když o tom tak přemýšlím, chce s tebou mluvit Lájem. Lily, přišlo mi, že ti chce něco důležitého. Pojďu se po něm hned podívat. Ježíš, Maria, já si to zase udělám sama. Slapice, hloupá slapice. Ej, hezky, pěkně. Takže dámy a pánové, pokud se vám video líbilo, tak dávejte lajky, komentáře, odběry. Navštěvujte moje facebookové stránky, které najdete v popisku videa a u dalšího dílu. Čest! Koňáci!